Pokud nemáte to, co chcete, ať už je to 10 000 sledujících na Instagramu, úspěšné podnikání nebo třeba super postava, možná proto existuje jednoduché vysvětlení. A sice, že si to zkrátka ještě nezasloužíte. Já vím, zní to hrozně negativně, útočně a demotivačně, ale možná je to prostě pravda. Sorry. Každý den slyším spoustu lidí, kteří se stěžují na to, že vyrůst na Instagramu už nejde, že algoritmy nefungují a tak dále a tak podobně. Ale málo kdo z nich na Instagramu přispívá pravidelně několikrát týdně po několik měsíců a málo kdo má na profilu alespoň 100 reels. Hodně lidí si taky stěžuje na to, že nemá úspěšné podnikání a spoustu peněz, zákazníků nebo klientů. Ale tito lidé většinou podnikají teprve pár měsíců, nedávají na rady expertů a často prodávají něco, po čem ani není poptávka. Stěžovali byste si snad na to, že nemáte na břiše pekáč buchet, kdybyste do fitka páchli tak jednou za měsíc, ale do mekáče chodili s železnou pravidelností? Ne? Tak se stejně kriticky podívejte i na své aktivity v podnikání a na síti. A sledujte mě pro více tipů.